OK, vítejte zpět u naší show se poperte. Dneska pro změnu budou randit holky, takže stay tuned. Let's go. Můžu si prostě šáhnout? Něco připomíná. Ať se neptá tak debilně. Já to chci, aby to bylo vidět ze strany. A než budeme pokračovat, nezapomeň odebírat náš kanál. Chceme se dostat na 100 000 odběratelů do konce roku. A já už vás nebudu zdržovat a let's get this chleba. Takže čaute, já jsem Kevin, mám 25 rokov, jsem volnočasový alkoholik, profesionálně jsem sekuriťák v Tesku a jsem tu jediný Slovák. Jsi jediný Slovák, ne? Volnočasový alkoholik mě zaujal. Mě jediný Slovák, už se budeme vypadat jako blbě, když tam budeme jenom Čechy. Jasně, musí to být vyvážený. Diverzita. Samozřejmě. Mezinárodní. Zelená. Ano, ano, takže samozřejmě zelená. Ahoj, já jsem Michal, je mi 29, jsem programátor, společenský extrovert a mám rád inteligentní konverzaci. Tyjo, tak to nevím, jestli úplně jakoby to zvládnu. Na mě je to moc, no, na mě taky ve finále. Jakoby nechci zase jakoby, že vyřadit jedinýho týpka, který jakoby tady vlastně chce víst inteligentní konverzace. To je jako pravda, no. Ale jako co si budem tam povídat. Ale já se dneska necítím moc inteligentní. Já vůbec ne. A jakože na programátora, ty krása, na to potřebuju prostě se vyspat, vyložení. Puff je programátor. Jo, Puff je programátor. Já jsem programátor, na tebe se nepotřebuju vyspat nikdy. Tebe zvládám vždycky. Jo, ale chudá klučina tam stojí, my tady štěkáme na sebe. Jaj, no promiň, ne, za mě ne, ne, ne. Promiň. Ale shoutout. Mikey. Zdarec, jmenuji se Jirka a věnuju se od maličké hudbě, fitness a pracuju. Pracuju. Tohle mám radost. A bydlí u mámy? Bydlíš ve vlastním? Ne, aktuálně ne. Takže u mámy? Bydlím s bráchou. Tak tomu odpustím, OK. A má dobrou flanel. Jako jo. Hele, pracuje, takže pojďme mu dát zelenou všem pracujícím lidem. Pracující chlap. Jedeme. Nároky nejsou moc velký. Ahoj, jmenuji se Lukáš, je mi 21 let, pracuju a hraju basketbal. Ty brýle mám dioptrický, nejsou jenom na flex. To je dobře. Ale se šeněme mu slušeli. Jo. A nemáte blbý kaloty, chci, pojď. Tak. Tak ahoj, já jsem Nikos, jsem dnešní divoká karta a jsem tady, abych dokázal, že i my bezchybný, dokonalí kluci máme šanci najít si lásku. Ano, ano. Ano. Ve volném čase poslouchám Gunpoint podcast. Ne, asi, no tebe nemůžeme vyhodit. Dobrý. Týpek byl kondol. Jak se hned hodil do té ofenzivy totálně. On nás tady slyší, jak se smějem, podle mě. Tak to slečne. Jasně, že jo, chceme ho. Pojď, chlapče. Tak pojď, chlapče. One. Takhle celý to rande, poskládáme to tam spolu. Já jsem Oliver, je mi 22 let a můj největší vášní je sport. Poslední 3 roky jsem bydlel v Londýně. Dělám DJ. A s holkama to jakoby moc neumím. To nevadí, já to s holkama. Zelená. Co ten druhý zleva? Druhý zleva, jakože po něm mám skočit nebo? Oh, I mean, if you want to. Ne, tak prostě uvidíme tam, pojď. Okej. Good luck. Jdeme. Mělám ti to vybírat, teda. Já. Jsou to ženy, ne? A co je špatného na mňamka? Ne, mňamka je v pohodě. Mňamka je v klidu. Mňamka je podle mě v klidu. Takže říkáš, že jsou objekty. Ne, mňamka není objekt. Dobré ráno.
Dobré poledne. Samozřejmě. Samozřejmě. Tak, tady nás máte. Ty budeš lepší tak, se zadu. Tak, samozřejmě. Samozřejmě. Tak. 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 A ještě tak. Znova, I'm not trying to look. Týpek, je. Ale triko si sundává srdce druhou. Můj zadek je větší než moje srdce. Takže tak. Taky bych se tam teleportoval. Já mám reálně problém se tím koukat do očí. Teď nemusí se koukat do očí. Tak, kluci, teď máte šanci odejít. Já se to ne, kámo. Jo, ty se opak. Holky musí rozhodnout o třech z vás, který půjdou pryč. A koho si myslíš, že vyřadí? No. Já si se vší upřímností myslím, že to je ten, že ten s tím Fred Perry Paulem. Jo. Tak ty vydrž jednoho jedno a pak najednou se domluvíme. Každá dobrá show potřebuje diverzitu, takže... Co udělal, co dáš, že prosím nechat všechny? Celou smečku? Ne, někoho pošlou. Aspoň dva. Aspoň dva musí prýt. No tak jeden to je jeden já. Papa. Jdeš domů, brach. Rychlá exekuce. Jsi víc blond, já tam máš lepší prdel, běž. S tím se nebudu hádat. Bože. Dám normální časový limit. Promiň. Dobrý, dobrý, já to přežiju. Když tak zajdeme na kafe jindy. Omlouvám, ale bylo to fakt těžký, kluci, jste fakt skvělí všichni, díky. Panelky ne doma. Panelky ne tam. Bohužel. OK. Tohle nebylo špatné. Líbily vaše argumenty. Hej, ty jsi víc blondě a tam máš lepší prdel. Jich. A ty. To se nebudu hlavit. I'll take it. To je ty f***na. Můžeš to? To a jedeme otoč. Můžeš si čuhnout, prosím. Třeba mě bys taky naplnil. Ukaž, jak velký třeba, jakoby v průměru třeba. Tam chodím v plavkách každý den. To, je to hezky se takhle na to jako zrovna koukat. Ký lidi, to znamená, že i vysoký je to tam dole. Prostě big dick energy teďko, víš tak? Ten rostomilej. Ten rostomilej. Tak povídej. Yes. Já se s klukama dohodneme, jako. To budeš prostě jako nahlas vzdychat. Jo, a když řeknu vzdychat, myslím. Jo, takový ten. Ahoj. Ahoj. Čau, Kika, čau, těší mě. Čau, Míra, těší mě. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak co, já jsem slyšela, že jsi nervózní, nebo říkala jsi to do té kamery, že nemůžu balit holky, prej. Tak to nevěřím, takový fešák. Takový hezký kluk a nemůžu balit holky. Já jsem měl připravenou jakoby takovou verzi, že bych tam potom mrknul do kamery, ale jak jsem dlouho nebyl před kamerou, tak to jakoby úplně nevyšlo nějak. Není s tím asi nějaký problém normálně. S holkama. Já jsem si připravil taky jako mrknutí a to tak. Teď děli. Neuvěřitelný. To teda. Co dělá ve volném čase? Co děláš ve volném čase? Ve volném čase jakoby hraju basketbal, posiluju. Nezaobírám se teda inteligentníma konverzacema, občas je to na mě až moc. To je super, protože na to dneska nemám úplně mozkovou kapacitu. Taky vůbec, prakticky vůbec. Fajn, pojďme to udělat tak jako uvolněně. Ale jsem trochu nadržená. Oh. Ale tak musím říct, že jsem trošku jako... jako, že taky, z tebe no, hlavně. Jako, fakt jsi tak, tady takový můj jako... Favorit odhadu. Já jsem jako ze sebe taky, no, jako je mi docela v tom svetru, jako ty. Klidně si odlož, já si taky odložím, no, pojď. No, já úplně... No, ty nemůžeš, no tak můžeš takhle třeba. Jo, tak... To nevím, jestli to, jako... Ať se podívám, tam co tam máme. To, ukaž na pečíno, máme? Možná. Máme, výborně. Nádherný. Děkuju. Jo. Pracuju na sobě, že jo. Denně prostě, hele, to, že 19-letý kluk to musí vykompenzovat, že jo, tak jakoby to bez to toho nejde. Rozhodně, úplně. No tak jakoby randíš tady s 30, víš co, ty prostě musí tam něco být. Typoval jsem si 22, ale neptám se, že jo, to je neslušný.
Ty víš, jak to máš hrát, tak nedělej. Co ani se na břišáka řekni? A můžu se prostě šáhnout jenom na ty břišáky, mě to vždycky určitě, baví. Určitě, a... jenom... Už jsem to dlouho nedělala, tak jenom doufám, že nebudu. Ty vole, mě to dalo ránu, ale reálně. Cítil já jsem nabitý energií, no. Já tak to, cítil, bylo mezi náma ukáž? Určitě. Wow! Moc hezký, ale tak začínáme být jakoby ještě... A začínáme být už jako extrémní teplo, teda. Mně jakoby ještě víc, než to by, věř mi. No, tak povídej, nebo respektive ptej se teďko ty mě, ať to trošku vyvážíme. Tak jo, tak ptá ses mě na zájmy, jaký jsou tvoje zájmy, co ráda děláš ve volném čase. Moc volného času nemám, to je hnedka první věc. Ale když už ho mám, tak jsem doma a hrát dělám si kardio. Dělám doma samozřejmě jakoby self kardio. A hraju si s kočkama. Jo, rozumím, rozumím. Pussy takže nejseš takový ten typ, jakoby, který by třeba jakoby vařil nebo něco takového. Ty jo, hele, jakoby vaření úplně není moje disciplína, musím říct. Moje jo? Fakt? Výborný kuchař. Ideální, pane bože. Vůbec jako k ničemu, že bych... To je super. Neúctivý, ne? Ne, jakože to mě fakt jakoby baví, když někdo umí vařit a jako chce vařit hlavně, tak, tak je to nejlepší. Nejlepší. Ať vaří přesně. A kluci, co vaří, to je nejvíc a prostě. A ten druhý, když nevaří a jenom se nechá krmit, tak je to úplně... A to je nejlepší strávník, přesně tak, taky. Vždycky si jako úplně... A prociťuj to. Já to úplně prociťuju teďko, věř mi. Úplně... Takhle. Takhle, přísahám. No a když náhodou namazlím kočky a mám čas, tak jdu, tak samozřejmě cvičím, boxuju, mám to ráda, baví mě to. A preferuješ jakoby... teda mazlit jenom ty kočky? Kocourky, no, s břišáčkama. Preferuju kocourky samozřejmě, takový 19-letý s břišáčkama. Jo, ale já nemám ten ocásek, tak to nevím, jestli bych ti úplně vyhovoval. Nemáš? Má. Já si myslím, že určitě nějaký ocásek máš akorát na druhé straně. No. Teda doufám v to. Samozřejmě. Ano, dobře, díky. V pohodě, no tak jakoby myslím si, že asi bychom mohli probrat i víc věcí, ale tady před těma kamerama je to takový napjatý, přesně. Bych řekla, ale... Přeji mi to takový neosobní, no. Necháme to asi na druhý rande, ne? Někam do backstage možná. No jasně, no tak jako backstage s kundusaky můžeme být v různých rozměrech, že jo? Určitě. Takže... Asi to dneska ukončíme a můžeme to ukončit, jsi fakt skvělej. Ty taky? Děkuju. Já doufám, že dáme to druhý rande, protože si myslím, že by to mělo potenciál. Zaručeně. Tak ale tentokrát ne, už pro, s divákama. Ne, asi. Taky intimčo trošku. Dáme taky. Intimčo příště. Díky. Těšilo mě. Ahoj. Čau. Jo, má radost. Pojď se podívat na ní. Jo, má radost. Ta predispozice je, že budeš skoro za každým slovem říkat prostě a jakoby. To je pohoda. Jo, to je normální. Ale fakt extrémně. Jako. Co vřeší době si. Ten člověk řekne, že jsi fakt debilný. Ahoj. Ahoj. Já jsem Káťa. Ještě jednou. Míra, těší mě. Míra? Míra. Míra. Jsi na sebe nechala čekat docela. No, já se omlouvám, ale víš, jak to chodí. Musela jsem se nachystat. Samozřejmě. No, takže chápeš, no. Jako, je to těžký. Je to tady náročný, je to prostě dost náročný. To chápu. Hlavně na moje nervy. Máš nervy? Jak svině. Ty ne? Teďka ani ne. Ne? Nevím, jak je to možný. Tak to ti jako docela závidím. Ty vypadáš, že hraješ basket, co? Ty hraješ basket? Basket. Že jo, ty jsi říkal. Jo, jo, jo. Takže sportovec. Dá se to tak říct. Na jaký pozici hraješ? Jaká pozice? Ta nejlepší. Křídlo, rozehrávač. Křídlo, rozehrávač. Křídlo. OK. Se v tom vyznáš takhle, jo? To kuku. Musíš mít přehled, když jsi sportovec, že jo? To určitě. Ty taky jsi sportovec? Dá se to tak říct, záleží, co definuješ. Vypadáš tak. Jo? Jo? Jo, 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 určitě. Porovnáme bicepsy. To prosím ne, abych se styděl. Jo, se na to nikdo nechce porovnat. Já nejsem tak namakaná, jakoby. A ty děláš kulturistiku? Ano. Opravdu? Fitness. Fakt? Nejde to poznat? Prostě, jakoby. Já si ještě projdu klidně. Já jsem měl přítelkyni, která dělala právě jako takhle jako fitness dřív.
Jo? A nešlo to jako moc poznat. Já jsem říkal, to je jedna z mých jakoby předností. Vysoký kluky zbožňuju. Vysoký jsou nice. Vysoký jsou nejlepší. Protože když mám podpatky soutěžní, tak jde to. Otoď se dokola. Jsou jako hodně vysoký. No. Kde jsi koukal? Ne, na to se nekoukám. To určitě vystřihnou z tady toho. To rozhodně nevěřím. Udržíš míč v jedné ruce? Udržíš míč v jedné ruce? Cože? Je udržím míč v jedné ruce. Já mám totiž vzadu dvě sedmičky. Mám vzadu dvě sedmičky, víš, tak jako... Možná spíš šestky. Můžu jít pryč? Já si dělám legraci. Určitě sedmičky, osmičky. Možná devět. Máte tam i devítky? Už mě bolí nohy, víš? Jo, takhle. Posadím. Jo, to za mě baví. Je to sranda určitě. Jo, sranda, jakoby... Zvyklá. A tak ty jsi zvyklá ze stage, že jo, určitě, jakoby no, nějakým způsobem pozovat na kameru. Mluvíte tam? Říkáte tam něco o sobě? Jako... Ne, vůbec. Ne, tam fakt? Prostě přijdeš a... Jako pozuješ. Takže to čistě jako povrchní věc, teda, jakože, nebo povrchní, jakože v sledově. Jakoby, jako... No, je to prostě dost povrchní. Jo, já to nemyslím, jako my se nesnažíme dostat do nějaké jako inteligentní konverzace, to jsem říkal, to já už ne, já nejsem úplně fanoušek, dneska mi to moc nemyslí, jo, tak se jako, když tak jako omlouvám. To je dost dobře, protože jako... Já dneska jsem taky totál... A teďka už to lepší, protože to první je prostě vždycky nejtěžší. Já jsem spíš pro tu srandu. No, já jsem spíš pro ten chill a pro srandu. Jo, takhle. To já určitě, se mnou je sranda. Nebo jo, teda, no je. No, těžko říct. Zrovna jsem někomu říkal, že lidi, kteří o sobě říkají, že s nima je sranda, tak s nima sranda jako není. Jako, no, takže nevím, jestli to můžu říct. To musíš zjistit ty a musíš to taky posoudit. Tak že jo, já nebudu to už říkat. Co? Tak mě můžeš říkat, ježišmarja, jdu. No. Opět v pohodě. Zkus teď opakovat prostě jakoby furt dokola. A posoudit jakoby... teda. No prostě... My zasloužím teď si to, ještě. Teď je to trošku složitý, víš? Je takhle, tak to se pomluvám, že jsem se ne, do jako toho dostal. Jak to říct, prostě... Jsem s tebe nervózní. Za první jsem trošku nervózní teďka. Z tebe. Z tebe, že jo? Je ze mě. Samozřejmě. To už jsem tady dneska slyšel jednou. Jakoby, ještě aby ne. To já nerandím. Vůbec. Ne. Nerandíš? Ne. Fakt? Jo, jako já taky prostě ne. Tohle, já na to nemám prostě... jako moc energie, no. A ani jakoby, že bych na to... Ani čas na to nemám jakoby vlastně prakticky. Jo, jakoby, ne, že bych teda no. jakoby furt jako sprintoval, něco dělal, ale obecně. Říkáš hodně jakoby, že? Jo. Jo, hodně to používám. A proto známka, že to používají inteligentní lidi. No tak jakoby, prostě, Dobré. Dobrý, je to fajn. Pěstička. Pěstička je nejlepší. Že jo. Známka přátelství, známka dobrých vztahů. No tak přátelství nevím. Přátelství nevíš? Kamarádství. No možná. Možná? To taky známosti. Úplně ne. Taky jakoby... ne. Dobře. Uberu. Máš holku? Ne. To je dobře. Jakoby, co bys tady dělal, že jo? Kde bys jí měl? A tak slyšel jsem, že tady jsou jako i lidi, kteří mají holku a nějak jako vystupujou. Free agent. Přesně tak, jo. No, Přesně tak. A možná čekám na nějaký trade, jakoby, ale... Záleží. Hele, záleží na nabídce. Přesně, a záleží a na sympatiích určitě. Mm-hmm, a rozhodně. Na poptávce, hej, to je chytrý. Tak já myslím, že bych měla velkou nabídku. Nabídku? Možná. A záleží, jestli bys měla velkou jakoby poptávku, ale... To už je věc druhá, že jo? To už je ale jakoby neovlivním. Nabídka určuje poptávku. Mám si ještě stoupnout, nebo jako... Bude mě čekáš nabídku? Jaká by byla? Supermax. Druhý rande? Supermax? No, ty... Těžko říct, to záleží. Tak druhý zní dobře. Druhý nezní jakoby tolik jako no, Supermax, je protože prostě... Supermax je tam připravený. Byl bys můj first round pick. Jako ty bys byl takový můj first round pick. To je ideální. Že jo. Občas lepší jak Supermax. Taky si myslím. Tak na prvním dojmu záleží, že jo. Extrémně, opravdu, že jo. No a ty jsi měl dobrý, ale já budu muset jít. Já to chápu. Dobře, děkuji moc. Nebudeš se zlobit? Ne, samozřejmě, že ne. Těšil mě. Ahoj. Doufám, že se uvidíme teda. Určitě. A musíme změnit ten status toho přátelství, no. Dobře. To je zase já. Ty basketbalový.
úplně v pohodě pocity. Rád jsem se seznámil s novýma lidma. Přišlo mi to jako taková přátelská konverzace. Přátelská? Jak s kým, záleží. Okay. A povětšinou taková jakoby na, v podstatě v pohodě úrovni, v pohodě vlně. Nečekal jsem nechtěl jsem inteligentní konverzaci, jak jsem říkal. A tu jsem překvapivě i dostal od obou dvou, dejme tomu. Takže mám z toho dobrý pocity. Okay. Je to těžký. Je to určitě těžký takhle jakoby zvolit, ale osobně preferuju, když ty holky nejsou tak jako vokální, dejme tomu, když se trošičku já musím dopídit k tomu, jako co mají rádi. Aha. A co je zajímá, aha, když nejsou takový jako reprezentativní, že se jako furt ptaj, nebo ne furt ptaj, ale vlastně dávají to jako najevo. Jsem rád, když jakoby já musím být ten, který vlastně, jakoby, dejme tomu, ne určuje nutně jako pro tý konverzace, ale jakoby prakticky tam není jakoby vidět taková jako jasná, že musím prostě jakoby soutěžit o to, musím se snažit. Takže na základě toho bych asi volil rande číslo 2. Já mám ráda baskety. Vždycky se to dá škrabat. Promiň, mě je bedro, já se trošku tady odlit. Jsem jako takový tačka k pohledání. Tačka k pohledání. A jaký máš číslo nohy, prosím tě? 42, 43. Fakt? To si můžem počovat boty skoro. A s friendzónu by ses dostat chtěl? Jako, bylo to fajn? Jo, myslím si, že tam byl takový vibe. Kevin. Takej mega. Není to úplně typ, ale dalo by se s tím pracovat. Je z filmu. Je hrozně vtipný. Tak to má dobrou osobnost. A drbe si nechty, víš, už je ready na tebe. Ready se leští, víš? Ať říká, že má ráda ezoteriku, že objímá stromy, medituje, znamení, hodně jede na znamení. Aha, jo. Víš, okej. Že je mimo skript. Ty pičo. Ahoj. Ty jsi Slovák? Super. Jasné. No jo, to poznám už z první. Super, ne? Žál! Co? Dám si takovou skleničku aspoň jednou, ne? Dala bych si. Vůbec someliéra. To zabija. No, okej. Okay. Připravený, takže? No tak šťastně právě připraveným, samozřejmě. Ty jsi to cítil, že? No Jec první, brácho, takovouhle věc. Doufám, že to nerozleje. Mám čisté bodky. Neboj se, on je jakože zkusený. Já si platím na každé rande, takže. Vlastně prvýkrát jsem taky to něco. Ale taková energie. Ďakujem. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Tak. No. Tak. Icebreaker question, jo? Co si za znamení? Já jsem ryba. Ty pičo. A ty jsi jaké znamení? Já jsem pana. Typická úplně pana, jakože. Znáš pany? Máš s nimi zkušenosti? Akože, sorry, já jsem taky, že proti znameniam typek, víš? Jak jako proti? Akože, já si myslím, že tak skôr vplývajú viac iné veci na to, ako človek sa správa v živote a čo robí za rozhodnutia, ako to, aké si znamenie. No ale to máš navázaný ako na znamení trošku, víš? A ja, let me guess, jo? No. Jsi takovej nerozhodnej, trošku přelítavej. Nie. Ne? Možno ti klamem, ale nevadí, tak. Nevadí, že jo. Akože ja si myslím, že som dosť rozhodný vo veciach, na ktorých mi záleží, samozrejme. Máš rád alkohol? Máš rád alkohol? Tak to už, som povedal v úvode, že mám rád alkohol, nie? A tak. Mm-hmm. Zeptej sa ho, proč sa prihlásil do soutěže. A proč sa prihlásil semka? Vieš čo, no. Nevedel som si nájsť frajerku, odkedy som sa narodil. Čo? Jsi nechtěl pít sám, no, jako? Tak za toho zatáhnul i mě. No, jsem si povedal, že víš, že ty tak cvičíš a tak, takže teda si spravíš také volno. Jo. Řekni, že chlastáš jak pes. Jako jo, sice cvičím, ale chlastám docela první ligu, víš? No, yes. Musíš najít balanc mezi tím. Tak to jsem tě odhadl celkom na začátku. No, jako, ale teda prostě jako zrovna nepiju. Ani jako já bych řekla, že pany mají spíš rády třeba já gin, okay, víš? Takže tam je prosecco, to mi na tedy by moc nesedí, ale. A já vůbec nepijem prosecco. No, takže mám pravdu. Tak ale víš, no potřeboval jsem nějaké cool intro, takže jsem prostě. Víš, to bylo cool intro, kdyby si sem došel s kytkou a hladil si ji. Jakože víš, prostě taková uzemněná energie, že bys tebe šla. Tak ale zase nemůžem urobit to, co očekáváš. Ale já třeba mám ráda kytky, víš. No, vždycky za nima dojdeš, pokycáš si s nima. Ale protože oni se napojou tak jako na energie, víš? Hladíš, objímáš stromy. Energie. No. Takže až tak. Tak, no, si. Tak protože, že jo, ty kořeny jsou zjetý do země. A pak to jde všechno nahoru. Víš, co třeba dělám, když jsem nervózní?
Nevím. Což by se mi právě hodila ta kytka, jo? Tak se jich dotknu a jenom cítím tu energii, jak jde pryč. A ještě ti potom myká kutík trošku, keď si nervózna, ne? Jo, to taky no. Ne, to jsem si už všiml. Já vím, já to vím taky. Seš roztomilej. No, já to mám jakože tak, nevěděl jsem si najít dlouho dívča, protože jsem si povedal, že toto je ideální město. Ale se divím, proč seš roztomilej. No tak, hej, to hovorí každá, víš. No, jo, už nemáš na ten problém, že? No, veď právě. Ale já... Řekni, že je skromný. Jsi takový skromný, si myslím. Ale to my k těm lidem mám teda, no, jako, a jo, jako. Skromný. Řekni, že v minulosti měl zajímavý hairstyle. Mám takový pocit, že v minulosti jsi byl tak jako crazy trošku. Ty jsi byl na takový hairstyle, ne? A možno, keď se budeš pozerat na druhou část našich rozhovorů. Barevná hlava, vyholený barevná znaky. Hlava. No. Barevná hlava nikdy. Zeptej se, jestli by to udělal znova. A ne, nechal bys si oholit hlavu třeba? Či bys si nechal oholit hlavu? Bych tam mohla vyholit ryby. Ryby? Ty jsi barberka? Alebo stříháš? Ale tak? Ne. A to by si zvládla tam spravit ryby, samozřejmě. Hej? Samozřejmě. Já jsem pana a pany jsou pečlivý, víš? Abych... Řekni, že druhý rande jenom, když si oholí hlavu. Když ti oholím hlavu, tak půjdeme na druhý rande. No dobré. Tak Žán Strojček. Gimi. Děkuji ti. Jak se to ovládá? To máš ty. Hele, nebojím. Ne, jo. Něco připomíná. Myslím si, že to bude prvě trošku jinak. Ale... Hele, víš co, ryby máš ve znamení dvě? Ano, tak to jsou tak do... No jo, tak já ti vezmu jednu půlku. Akože... No, neboj se ničeho. Vohl mu jenom vršek strany, nech stejně dlouhý. Co jsi měla na snídaně? Hele, džin. Co tady udělám? Já jsem mal na snídaní víno, ale nepijem víno, len tu na všetci pili víno, ale pijem slivku. Nevadí ti, že na sobě budeš mít vlasy? No, asi, že ryba, to bym to dobře. Mám na výběr teraz? Ne, ale no. Víš co, on je to takový terapeutický, protože ty z těch vlasů, tak jakoby, když je zhodíš, tak prostě necháš za sebou, víš co, traumata a takový věci. Vyzerám tak, že mám traumata? Řekni, že mu holíš ty zlý energie. Takový ty zlý energie, víš, ti oholím pryč. Zlý energie, to už jsem si oholil asi před měsícem. Co používá za šampon, hebký vlasy, že má? Co máš za šampon? Používám Bioderm Nodé. Co to? Čekám, či nevím. Ještě jednou? Řekni, že je to něco slovenskýho, to neznáš. A co umíš po slovensky nejradši? Co je oblíbená věta? Moja oblíbená slovenská věta? Ano, na co bojíš holky? Čo? Ať se neptá, tak debilně. Já se nechce vidět. Víš, to je taktika? Že to bude vypadat tak dobře, že s tebou půjde jenom já. Já ani nevím, co říkáš. Já chci. Můž si odpočinout na chvíli, že se na tebe sednu? Hovno. A už mě to unavuje. Jo, já se na to musím sednout, víš? Já je... Tak. Tak se mi to lepší patří. Nahoď se ke mně. No, dál se takto. Počkej, ale moc se nehejbej. Už je to lepší? No, jako... No, co se ti na to nezdá? Ten strojek za to může. Ja, samozřejmě. A ten šampon 3 v jednom. To je ta chyba. Počkej, ještě tady máš zoubky. A to je všechno. A to nech, ať si sednu do svý židle. Nice. Fakt je to nice? Ano. Dobre, no tak. No? Hlavně, že se tě vypáčím, však kvůli tomu tu jsem. O čom? Teďka. Předtím takových 9,5, teďka je 11. Zo 100, či jo? Z kolko? Z 10, okay. A teraz můžem já těma, hej? Teraz se ti začali triasť obě dva kutíky. Teď asi mě dostal do úzkých. Oh, neboj se, já tě nebudem stříhat. Tak... Jenom ale pod podmínkou, že jsi trošku šikovnější než já. Ale já ti to dám celé do hlavy, že to bude jednoduše. No ale já to potřebuji na závody, víš. Nezapomínej na energie. No ale hlavně mě ty vlasy jsou tak jako, víš, prostě... Já se v tom cítím. Já v tom mám totiž už za ty roky tolik energie, že... Ty jsi jako Samson, hej? Ano. Okay. No tak to je prostě živý. To roste, že jo? To neroste z ničeho. Já vím, já jsem mal dlhší vlasy o dost. Takže... Dobře. No. Ale mal jsem, předtím jsem mal vyholený takto koliečko na hlave. Uh-huh. A išlo po mně viac babako. A cítil se v tom dobře?
Jako filoval to prostě? Akože hej, hej, mě to bavilo. To mě zajímalo, co na tom přitahovalo. Já nevím, či to možná jsem asi viac veril vďaka tomu. A v co věříš? Nevím, tak já se taky se snažím být realista celkom. Ale v něco věřit musíš, to necítíš? Akože čo verím? No? Chlast. Asi v seba. To je dost zlá odpověď, však? Nevím, čo, akože já, akože mám problém s důvěrou. Ani ne, jo? Uh-huh. Prostě jsi ryba. No. A víš, já prostě cítím z tebe takovou tu energii, že jsi takový... A pany nemůžu mít problém s důvěrou například? Ne, vůbec. Ne. Zeptej se, jestli on cítí energii. Takže, a ty cítíš ze mě nějakou energii? Ne, ne, takže ale i když ti budem zahýbat, tak ty mi budeš věřit stále, hej? Koukni, počkej, já se postavím, potom pak to jde jako líp cítit, jo? Jako, zaměř se kolem, na tu auru. To mám vidět, či? Otoč se. Taká fialová trošku. Lepší? To je to isté. Yeah. To, či, čo, akože, či máš dobrú prdel, sa pýtaš, alebo čo? Áno. Tak to už vieš, nie? To ti tu už povedalo za pár ľudí, či? Nie? Ešte ne. Ne, doslova. Máš dobrú prdel, dobre, v pohode. Řekni, že ti vyprchala ta vesmírna energia, musíš jít. Hele. Už ti to stačí, čo? Vyčerpaná trošku, ne? Akože snaží sa to rozvíjať o dosť viac, ako ja na to nie som vôbec zvyknutý. Ja taky ne, ja, tohle to je mimo mojí energii úplne. Jako... Mimo komfortnú zónu, hej? Ne, mimo mojí energii, ja na tohle nejsem jako stavená, víš? No, ja som práve že stavaný tak, že furt rozprávam. Mm-hmm. A väčšinou len dostanem nejakú, tak už mám pocit... To ryby dělají občas, no. Zase ryby. Ja som no nemal tak, hovoriť to znamenie. Ale na to sedí úplne. Tak sme to mali urobiť inak. Som ti nemal povedať znamenie a mal si ho potom gesnúť. Ale to už nezvládneme. Ja odplavu pryč, jo? Nemám budicu, takže si v pohode. Ale si ryba. Ty bys měl být ve vodě jako happy. Čau. Staň? No. Ryby. Ani pusu na koniec? Poprvé nám jde? Na lice? Mhm. S rybama se nelíbá. Ještě přijde druhá, aspoň neboj. Tati, možná daj tu pusu. Uvidíme. Daj ten pohár potom. Prosím. Skleničku jej daj. Ah. Jej daj potom, pohodě. Dobře. Já umělu, už já můžu najít. Výjimečně. Díváme se výjimečně na jeho druhý rande. Je to no, jasné. A je vtipnej. Vypadá, že je vtipnej. No co ten sestřih půjde? Tak pojď, Monice, co pro nás super. Máš? Já bych ho tam chtěla doladit ještě trošku, kdyby šlo. Takže v jednu chvíli začneš tancovat jako Britney Spears. Oh shit, tak to je jelo. To je dobrý. Nechám to na tobě, ale vyber si ideální chvíle. Ale se točí, jak Magorek holub na báni se točí. Ale pořádně. Ne, takhle ty ruce potom. Takhle vedle sebe. A furt se točí a klidně dokole, se podívejte na nějaký video. Jo, a klidně jo, se takhle, jo. Kámo. A ještě tak jako vošahávit, to ona dělá ráda tady ty věci. Ale yes. A ti pustí nějakou písničku od ní. A ti pustí nějakou písničku. Prosím, tak to je krásné. Nebo to je krásné. Ježiš, to miluju, tenhle úkol, díky tak moc. To je skvělý. Tak já jdu na něj. Vamos, amigos. Hola. Hola, señorita. Hola, señor. Čau. Pane sadi bože, krásně, díky, že jsi mi tady poslal už dáreček. Já jsem si stihl zajednat, to ti stále room service, takže v pohodě. Máš jinak moc pěkný vlasy. Děkujem, a já jsem myslel, že to budeš chtěli dokončit ještě. Já ti to ráda dokončím. Ukaž mi to, jak to tam máš. Jak a jenom to. Jak to tam jenom ukáž? Hej, ale ty tam nemáš ani jakoby žádný ornament? No, prvá Kateřina říkala, že to je ryba. Tohle určitě není ryba. Tohle má být ryba? No, nevím, ona se vás pýtala. Jako kudy, nebo z jaký strany? Já jsem to neviděl. Jo, no tak to buď rád. A já bych možná... To je dálnice jednoznačně. To je taková jakoby D1, no, ale zúžená. Ale... Pojď, doděláme to spolu. Ale doděláme to spolu. Já mám takový jakoby kundosaki, ne? Tak to dáme, hodíme to trošku do stylu. Jakože okay. K***ke sedí. Okay, jo? Takže tam dáš k***, hej? Takže tam dáme p*** na druhou stranu. Co říkáš? To je p***. Můžeš to? No, a jedeme otoč. Můžeš si čuhnout, prosím? Třeba mě bys taky naplnil. Ukaž, jak velký třeba, jakoby v průměru třeba. Tam chodím v plavkách každý den. To, je to hezky takhle na to jako zrovna koukat. Ký lidi, to znamená, že i vysoký je to tam dole. Prostě big dick energy teďko, víš? Tak. No. Jste se pro nás připravili. Ready for prediction. Yes. Tak mám tady tvůj mobil, Káťo. Podívat se na jeho Instagram.
a říct mu, že vypadá líp na Instagramu, než zobrazitě. To je strašně zlý. Já to udělám jakoby hezky. Jo, můžeš vlastně, když si můžeš brát. Řekni, no, škoda, že nepadá všechno to myslím. Ne, to je právě zlý, Lukas. No, to, fakt to přesně řekneš a jako to, že to je líto. Jako. Tohle prosím, žádný. Tohle to budeme radit radši my. A tak se... No, poštěstí. Ahoj. Ahoj. Hezký den přejmu. Tady. Čau, Káča, těší mě. Teda v mojí kultuře ještě jednu. Ještě, ještě jednu? Paráda. Promiň, promiň. Ještě vlastně. Tak, tak pojď. Když jsme v tom, a ještě jednu. Tak. Paráda. Řekni, já to miluju tohle. Tohle miluju, tohle je bomba. Jakože takhle se zdravit, si myslím, to je hezký. Přesně kontaktní, tak. Pěkný, úžasný. Prostě milý, úžasný. Úžasný. Takže Káťa, Oliver, těší mě. Hezký jméno. Hezký jméno. Děkuju, děkuju. Moc rád se dozvím něco o tobě, protože my jsme se tady představovali. Tak by mě zajímalo, samozřejmě předpokládám, že prostě tvoje full-time pozice jako looking good profession, jako profesionálně, tak co třeba jako by ráda děláš? Začínáš dobře, ale není. Hele, mám tři práce. Jsem docela jakoby vytížená žena. Pustí. Ale primárně jsem manažerka ve strip klubu. Líbí se ti stripterky? Líbí se ti stripterky? Jakoby byl jsi někde ve stripáči? Nebyl jsem, nebyl jsem. Tak bys to měl zkusit určitě. Dost dobrý. Určitě a bych prodávat, mohla být jakoby dobrý umíš. Důvod. Provedu tě. Úžasný, těším. Mám čas dělat moderátorku taky a taky jsem majitel firmy s parukama a dalších spousta zajímavých, opravdu zajímavých věcí, o kterých tady nechci úplně hovořit. Já bych si tak něco vidět. O tobě. O já mě. Jsem to trošku jakoby nepochybila, nebo takhle, jak vás bylo hodně najednou, tak jsem úplně nepochytila, co děláš nebo čemu se rád věnuješ, tak jestli můžeš... Jasný, ale určitě. Tak já jednak studuju v zahraničí, teď jsem dostudoval v Británii a chystám se do Ameriky, do LA. To je krásný, to je zajímavý. To je jsem bomba. Takový jako trošku tady nerd. A proč jsi teda tady, když chceš jakoby cestovat, ty fakt hledáš jakoby tady nějakou holku, nebo ne? No, tak nebo já... jako rád poznáváš? Hele, tak každý potřebuje nějakého svého travel buddy, tak jsem doufal, že třeba pojedeš se mnou, ne? Až takhle, ne? Až takhle. Ale je pěkný místo. Jo, to souhlasím. A ještě mě tam nikdo nikdy nevzal, takže... Já jsem myslela, že já jsem hodně straight, ale ty jdeš jakoby rovnou k cíli, bráško, ty jdeš hned. Já si říkám, já si máš říkám. Máš Instagram? Můžu se podívat. Určitě, já si to hnedka. Máš fakt hezký oči mimochodem. Tak hrozně zajímavý. Odkud jsi původem? Hele, táta je z Ghany. Ale je to zajímavý, protože jako OK, tak jako děkuju za ten kompliment, oči určitě super. Jakoby ty jsi pěkná celá, že jo, takže. Děkuju. Já ti to přijmu, já jsem takovej velice secretive. Ježiš, ty jsi hodnej. Já jsem secretive, ale... Takhle bych totiž asi nic tam nevykoukala. No jasný. Úplně. A znáš to jakoby teď jakoby svět Instagramu, sorry. Já to vím, já to vím. A tak... Prostě je to taková zrychlená doba, no, ale tak... Přijmi mi to, já se tam na to mrknu. Mrkni se na to. Mrknu se na to. A ty sundá čepici. Můžeš si sundat čepici, abych jenom chtěla vidět, jak vypadáš bez čepice. Máš určitě hezký vlasy, že jo? Já mám ráda ty čupřinky tady. Je určitý důvod, proč ta čepice je na hlavě. Ty vlasy tam jsou, ale jsou hodně neupravený. Vrátil jsem se. Je, to je cute. Hele, jakoby... Já dělám i kadeřnici, když tak. Ideální. Hele, napiš mi hned do DMs. Není, paní, já napíšu do DMs hned. Jdu, ale musím se o to postarat. Jakože, prosím. Víš co, jakoby se mnou člověk rovnou dostal až stříhání do konce života. Perfektní. For free? No, perfektní. For free to úplně nebude, ale... A za nějakou protislužbičku. Samozřejmě za nějakou protislužbičku, ale to se... Já to chápu. Dobu. Hele. Není problém. Cesta do LA je dlouhá, můžem debatovat, můžem to rozmyslet po té cestě. Úplně v pohodě. Není problém. Super, líbí se mi, jak jsi otevřený, jakoby. Tak to má být. Ukáž. Pane bože, ty boxuješ. No samozřejmě, že boxu. To máte něco společného. To máme společný zájmy teda. No jasný. Akorát jako ten grappling mi moc nejde, ale můžeš mě to naučit, jako. Na grappling. Taky do toho nějak nejseš. Jako ve druhém rounde bych...
na druhém rande bych klidně zkusila nějaký grappling, jako není problém. Pořád? Domluvím. Tady vypadáš trošku jak catfish, tyhle, to vypadá jak nějaký prostě Petr, jsem zrovna za co jsi šel. Hele, za daňovýho podvodníka. To mě bere. To mě bere. Dobrý. OK, ježišmarja, jsi fakt dobrý. Bavíš mě. Je to super. Děkuju moc, já se hrozně omlouvám, ale budu muset běžet, je to fakt. Dneska to je rychlý. Hodně speed randa, takže já bych byla ráda za nějaký. Hele, určitě. Proto jsem tak otevřený, proto jsem tak napřed. Musím je to zrychlit. Rychlá doba, jako na Instagramu. Přesně, přesně. Děkuju moc. Ale krásný. Ale jsi fakt zajímavý, díky za tohle rande, díky moc. Díky. Díky, ahoj. Čauky, čau. Oh. Měl být Tourette syndrom, Mary. Co? Jsem zahrála s Catfishem, ne? Jo, dobře. Dobře, že jsi tam nedala vůbec. Super. Dala jsem to tam. Dala to tam. Teď to ukazovala toho podvodníka, že vypadá Catfish. Jaha. Neposloucháš. Vy vůbec neposloucháte totiž. Vypálíte a neposloucháte, co to řeší. Yes. Naše stížení, ten program pro tebe, je takové, že cokoliv řekne, tak ti vlastně jako hrozně štve, nelíbí se ti to, prostě buď negativní, takže když ti řekne třeba, že má rád box, tak ty řekneš, a tak to nemám ráda, víš, nebo nebaví tě to, To už je špatouše. To je podělné. To je zlej poděl. Prostě, no. Jaký podělné? To tam není cesty ven. Tam není cesty ven. A co, zkusíme to uhrát. Ok, pomáš, jo. Se směj. Uhraj to nějak hezky, jo. No, stačí párkrát, nemusíš to říkat celou dobu, to neřekla. Pome. Čauky, čau. Ahoj. Já jsem Káťa. Oliver, těším. Ahoj. To se pamatuji. Skvělý. Jak to, že si mě pamatuješ, to je... Tak diverzita, že jo? Diverzita. Ten chápu. Joke byl... Chápu, je mi to jasný. Já ti chci poděkovat, jo. Ty jsi vyšla tam tím směrem. Já největší stres, že jako půjdu pryč. Půjdu pryč. Ale je to hrozně jako zajímavý, protože já jsem právě pak vymýšlel, že jak se ti odvděčím a on bude, že jo, ten novej Black Panther. Chtěl jsem tě vzít do kina, ale koukal jsem se na stránky. A je problém, moje do kina si nemůžeš brát vlastní snacks. Takže bude muset vymyslet něco jiného. Hele, takže to bylo velmi smooth, ale já se neviděla Black Panthera. Neviděla. Takže bude muset nějak jako to na tajňačku. Asi spíš někam jinam, no. Nějaký horor třeba. Nějaký horor. Mhm, já jako Marvelovky moc. Marvelovky nemusí. Můžeme se spolu zacvičit třeba. Ale můžeme jít do gymu, když jsi v to bychom, aj, to bychom mohli. To bychom mohli. Mm-hmm. Takže předpokládám samozřejmě gymařka. Takže teďka tě vyrušu od asi tvojí odpolední session. Nebo dneska spíš, mám rest, hele, dneska jsem si dal rest. Dneska máš rest. Mm-hmm. Co nejradši cvičíš? Co myslíš? Asi nějaký jako... Ne, dřepíky jako výpady, ale jako to mi... Takže jako nohy, jo? To mi poradili, ale to mi poradili kluci jako v backstage. Já nerada dřepuju. Nerada dřepuješ. Na kole na to moc nefílujou. Jako. Ale mám ráda hip thrust. Ale hip thrusty, to je jiná. To je jiná. Tam to jako, tam to frčí. Ďábelskej cvik. Jak dlouho cvičíš? Hele, tak 6 let. 6 let. Zhruba. A ty cvičíš? Jo. A co máš rád v čemu? Já celkem jako se vyřádím na těch dřepících. Jo, Front squat. A ty boxuješ, ne? Boxu, tak. Nemáš ráda box. Abych tě chránil. I když ty horory to moc nedávám. Jako takhle, možná... box moc nemusím, protože nevím, přijde mi, že ty lidi jsou strašně agresivní. Ale jako něco do sebe to má, je to trošku hot. Takový bad boy vibe. Máš to ráda? Trošku. Jako bad boye? Trošku jenom. Ne. Já jsem ti zapomněl říct, já jsem včera skončil s tím boxem totiž. Včera já jsem to nechal. V pořádku. Ne, fakt, jako už mě to moc nebralo. Chtěl jsem být jakoby dobrým příkladem pro svoje dvě mladší ségry. Násilí není cesta. Ne, násilí není. Mahatma Gandhi, to přesně. Hele. Pacifismus. To jsem má celý. Máte Budhu, jo? Výborný. Teď si právě zaskuvil. Výborný. Fakt. Já jsem jako věděl, proč to dělám. Někdo mi to včera našeptal a skončil se s tím. Ale nestojí to za to. Ale zase nemusíš to jako měnit kvůli mě. To zase ráda jako úplně. Buď svůj, jo? Buď svůj. Já jsem.
Máš krásný tetování. Děkuji, máš taky? Nemám, ale chci si nechat udělat. Který bylo tvoje první? Jaký tetování chceš? Hele, přemýšlel jsem kam. Pro mě samozřejmě musí to být jako něco hrozně meaningful. Mm-hmm. To vždycky všichni samozřejmě říkají. Ale jako, to říkají všichni. Nemůže to být a nic. A dáš si první a pak už to jede. A pak už to jede. Který bylo tvoje první? Tohleto. Jelen, mám to na 30. No. Počkej, zatím. Na 30. Na klucích se mi nelíbí tetování, ale je hezký. A na klucích se mi tetování moc nelíbí. Nebo jako? Mm-hmm. Jo, ale... Jak jde? Já jakoby fakt jsem svůj, ale říkám, před těma 30 sekundama jsem si řekl, že to tetování nestojí za to. Jako. Fakt to není ono. Ale pak jako na klucích to není pěkný, já si nebázný. To asi půjdu dát laserem pryč, tak už to nefiluju. Že jo? Druhý rande, tak na laseru? Na tom salonu? Hele, randíš často? No a zrovna, a čirou náhodou, zrovna nejčastěji v těch jako laserovacích salonech. Takže už víš, jako máš vytipovaný. Vím. Takže už víš, jako máš vytipovaný. Vím, mám doporučení se ženu za special cenu. Jo, pusel. Ale dokonce ti to i zacvakám. Neboj se. Ale nemám ráda, když se mě lidi platí. Nebo obecně, když za mě, hele. Chlapi, když za mě platí. 5 sekund zpátky jsem si uvědomil, že s ním taky souhlasím. To je fakt jako neskutečný. Váha, ty jsi takový jako... Věříš tyhle znamení? Nějak jako... Lehce. Lehce, no. Lehce. To je nějaký základ, že jo? Na každém, jak se říká, na každém šplouchu pravdy trochu. Šplochu. Tak v Praze je to asi jinak, já nevím. Ale. Vidíš mě, já nejsem z Prahy. Jako narodil jsem se tu, ale co tím, no, okay. Co tím budu kecat? Ale do těch končin nebudu zajíždět, jako radši. Ale můžu si půjčit tvoji čepice? Můžu si půjčit tvoji čepici? Neboj, dneska ráno jsem si měla vlasy, jo. Já skryju ten účes. Proč? Nemáš freškát, neskryl si tak barbrovi? Dostanu hrozný pecky. Přiletěl jsem, kvůli tobě jsem přijel rovnou z letiště. Neuvěříš, byl jsem v Lisabonu. Přímo z letiště. A to nedělám si legraci. Byl jsi v Lisabonu? Hashtag no cap. Ale k tomu baru jsi možná mohl trošku stavit. To bych mega mohl, to bych hodně mohl. Jo. Byl jsem v Lisabonu. A ty nadlítáš? Dělám to až tak často v poslední době, že mi to celkem už leze na nervy. Já to taky nemám ráda. To je takový strašně... Nemáš to vůbec v rukou. Říkáš si, jo, tak když tak spadnu, tak spadnu. Když spadnu, tak spadnu. Hele, osud rozhodne. Viděl jsi nezvratný osud? Do půlky jsem to dokoukal. Pak to přišlo příliš tripy. Jako jo, ale v jednice bylo letadlo a od té doby jsem si řekla never. Druhý rande v laserovém salonu. Třetí rande v pilotské zkoušky. Co ty na to říkáš? Hele, já jsem rád, že jsem udělala řidičák, jo. Ne, já řídím dobře. Na první? Jo, na první. Jo. Hezký. Na první jízdě jsem se mám rozbrčela, jo, ale ten můj instruktor byl tak trošku jako tvrdý, jo. Mm-hmm. Furt to bylo lepší, než poprvé řídit s mým taťkem. Mm-hmm. To... Máš fostrýho tátu? Co? Máš fostrýho tátu? Mm-hmm. Nebo jako ne, no. Nesmím se k tomu vyjádřovat, až mi se na tomu podívat. Okay. Zdravím tátu. Čepici vrátíš na druhém rande. Jsem hodnej pacifista. To bude mít rád. No hele, budu běžet, ale pošle mi pak adresu toho laseru. Určitě. A můžu nechat čepici. Tak si vrátím potom. Ale čauky. A prosím tě, mám špatný krk, tak ideálně, kdybys šla jakoby teďka po zádu, protože kdybych se jakoby za tebou otáčel, tak by mi to asi... Ideálně, kdybys se jako otočila ke mně... Takhle? Ideálně, kdyby se jako otočila ke mně před... Co? Já tě neslyším, víš? Yes. Ten byl úplně smooth talker. Ty vole, kámo, ta moje čepice byla jedinej guard před mým otřesným účesem. To je f***li. Hele, super, holky jsou supromý. Hele, asi s kačkou. Právě. Vibes perfektní s první kačkou. U druhý
Hele, je to fellow gymařka, ale ten ostrej táta, s tím nemám dobrý zkušenosti. Okay. Na to jsem asi moc těžká. No možná. Jo, udělám ti dřep, hodně na tvojí hlavě. Klobásy miluju. A co jsi zjistil? Ráda, posiluješ, hlavně asi spodek. No, ten se tě otočím na druhou stranu. Mm-hmm. A ten už se drží oběma rukama. Jako minimálně to držení mi hodně blízký. Z obou randíček mám velmi příjemné pocity. Možná by měla trošku zubnout ještě. Ale teď musíš být bad bitch. Tak. Ať mu pořád skáče do řeči, vůbec ho nenechej doříct, nic, prostě pořád, a vůbec si to jako nezajímá, skáče do řeči, co nejvíc to jde, jo? Jo, úplně karmu z minulého života. Ale dneska jste zákeřní, hodně chudá holka. Pome, let's go, poslední rande. Nejlepší tak nakonec. Já tě tady vítám, ahoj. Ahoj. Já jsem Nikos. Já jsem Káťa. Ahoj. Objala bych tě, ale... Nemůžu podle tvého trička. Jo, ty jsi mě neobjala? Mně přišlo, že jo, trochu. To bylo jenom takový jako přátelský... Aha, takže to nebylo v rámci toho potuknutí. Trička. Ne. To rád slyším. Ale možná potřebuji já obejmout. No, já si myslím. Něco tě trápí. Netrápí tě nic? Žádný obětí není moc dlouhý. To si vždycky pamatuju. Jsme stejně vysoký. No. A jsme stejně vysocí, to je fajn, můžeš se ti koukat do očí. To je hezký, veď. Že? A líbí se ti moje oči? Jo, jsou taky pronikavý. Pronikavý? Takový jako šibalský trošku. To si nemyslím. Ne? To jsou upřímný oči. Jsou upřímný, OK. Mm-hmm. Takže ty hledáš jako bad bitch? Nehledám. Já je tímhle jako vyřazuju, víš? Aha, takže já dobře, na to jdu opačně. To jsem tě neměla obejmout, ale... Ale to nebylo v rámci toho trička, to jsme si řekli. Ne, jo. Má chain, jeho jméno. A co ten chain? Máš taky zlatý. A ty máš taky, koukám. Taky. Já mám se svým jménem. Já jak mám. Jsem musel představovat furt. A co tam ty je? Ty máš co? To je Nikos. To je moje jméno. A vidím, že máš tetování. Já mám tetování. Máš tetování. Nenosíš výstřih, abys zaschoval? Ne. Já ho neschovávám. Ty máš kočičku, máš ráda mám, kočičky? No já mám, to není kočička, to je maskot. Kočička. To je maskot 21 Pilots. Ale znáš je to kočka? Není to kočka. A co to je? To je mimozemšťan. Okay. Takový. Ale je podobný kočičce. Nevypadá jako kočička. Víš, jak vypadají kočičky? Vím. Možná vypadá jako taková ta krátkosrstá kočička. Mm-hmm. Víš, taková ta, co nemá vůbec, co vypadá prostě jak... Mimozemšťan. Co je definice bad bitch? Co je definice bad bitch? Definice bad bitch? Mm-hmm. Jak bys to popsal? To je holka, mm-hmm, se kterou nechci mít rozhodně nic společného. Proč ne? Protože by mi... No ale nejsou bad bitch, jako aspoň je to exciting, ne? To je. Ale... No ale zase na druhou stranu... Mm-hmm. Zamyslela se, to na druhou stranu, mm-hmm, když se na to podíváš druhý mince, tak je to úplně... Nefíluju to. Nebo aspoň já nemám ráda bad boys. Bad boys? Jo. Jo. Tak vidíš, proč bych já měl mít rád bad bitches? Kvůli mým zkušenostem. Máme to oba dva hlavě srovnaný. No, nevím, teďka v hlavě mi lítá toho hodně. Takže srovnaný to rozhodně nemáš, byl to dlouhý den, byť. Já už to mám za sebou. Kdybys nemusela, čistě, co kdybych nemusela? Počkej, kdybys, no. Čistě teoreticky. Čistě teoreticky, jakože co? Jakože kdyby... Já hledám hodný kluky, byl bys hodný. Přišla bys na to rande sem se mnou? Jo, kdybys byl hodný, kdybys nebyl bad bitch, tak jo. Já kdybych byl hodný, ale to nevíš, jestli jsem... Ale ty oči... Na těch očích je něco jako... Hodnýho, jsi chtěla říct? Nevím, nemůžu to rozpoznat. Kdybys na mě narazila na Tinderu, dala bys... Já kdybych si stáhla Tinder, tak už je to hodně špatný. Dobře, tak. Teda jako měla jsem ho, jo, ale... No tak vidíš, takže kdyby tehdy jsi na mě narazila na tom Tinderu, doprava nebo doleva? Já si tam spíš dávám ženský, aby mě tam někdo neviděl, víš? Aha. Jo. A co byl teda účel toho? Jenom bych zkrátila dlouhou chvilku. Okay. Takže taková hra jenom. Jo, no, jakože prostě klikáš, víš co, nepřemýšlíš nad tím. Měl jsi Tinder? Měl. Dala bych ti super like. Takhle, kdybych tě potkala na Tinderu, mm-hmm, taky bych ti možná dala super like. Hned bych se všimla tvých očí. Protože kdyby jsi tam měla ty oči, platí, tak bych si řekla hej. Takže bys za mě utratila peníze? To se mi líbí. Ne, máš nějaký darma. Okay. Teda asi, ale nevím. Ty už bys si dávno neměla, ty už bys to všechno vypotřebovala na ty holky a to je pravda, musela bys připlatit za super like, to se mi líbí. Tak to už bych ale možná asi, nevím, nejsem si tím úplně zase taky stá. Na rande platí kluk nebo holka? Nevím, záleží.
Kdo koho záleží, poznal. Kdo má peníze. To taky. Kdo si zapomene doma peněženku, záleží, tak ten neplatí. A máš peníze? A máš peníze? Na dnešní rande, jo. A tak dneska je to docela loukost. Jako klidně se napij, jestli chceš. Jo, co tam máš? Vodu. Škoda. A na druhý rande máš cash? A na druhý rande máš cash? Na druhý rande kde mám by bylo cash. Druhý rande? Kde by bylo? V lese. Ok, a třetí asi nebude, protože budu mrtvá, ne? Ne, já nevím, co zatím všichni vidějí. Prostě příroda. Máš ráda přírodu? Jo, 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 mám ráda přírodu. Teda ne tady asi úplně někde na poli, ale třeba taková Španělsko. Mm-hmm. To by mohlo být fajn. Ve španělském lese jsem ještě nebyl. Umíš tancovat? Umíš tancovat? Ne. Ne? Ne. A ukážeš mi to? Ne, jak ti mám ukázat, že nevím tancovat? Podle mě neexistuje na světě nikdo, kdo má horší hudební sluch než já. Já myslím, že dneska jsem se přesvědčila, že existuje někdo horší. Fakt? Já někdo, kdo tady... Já. Jo, ty? Ano. Tak to jsem rád, že těší mě. Jsem sám. Těší mě. Já si přijdu jak radiátor teďka. Já úplně stejně. Jo, myslíš si, že zapálíš tu židli? Protože... Jseš hot? Jsi jako si hot, víš to, takže jestli se tady začne doutnat, já použiju tu vodu, doufám, že ji máš hodně. Mm-hmm. Tak jakože, jestli ti přijdu, že jsem až moc hot, tak mě schlaď klidně. Plyho. A kde je ti nejvíc teplo? Na obličej. Já budu dělat, že jsi holka, jo? Zaklidno. Jak budeš dělat, že jsem holka? No, že ti poleju prsa. Dobře, ale počkej. Počkej, to nejsou prsa. Nejsi ženská, že jo? Ty jsi říkala, že budeš dělat, počkej, že jsem holka. To... Dobrý? Pohodě. Cítíš se dobře? Nechceš plavky? Já bych ti počala svoje závodní, ale... Máš závodní plavky sebou? Mám závodní plavky. No, sebou nemám, ale... Se mnou se takhle budeš cítit furt. Se mnou se takhle budeš cítit pořád. Mhm. Takhle mokré, jo? OK. Ano. Ty se mnou taky. OK. Dobře. Hele, skočím pro plavky a příště tě pošlu a můžeš si vyzkoušet. Dobře. Tak jo. Tak jo, budu tě slušet. Oranžová ti půjde k očím, to těžíš. Děkuju moc krát za schlazení. Hele, já tě v tom nenechám. Děkuju. Jo, nemáš zna, jak chceš utřít trošku. O, děkuju. Nemáš vůbec za co. Dobře. Děkuju za rande. Jsi krásně. Ahoj. To nejlepší nakonec. Nejlepší nakonec. Dámy a pánové, je to tady Aini de samozřejmě. Hack. Musíš mu dát ten hack from bad bitch, protože větší bad bitch tady jakoby není. Vidíme, jak to zvládneš, protože tam musíš zvládnout 5 sexuálních narážek. Ježíši to, ježíši to chceme. Ale počkej, počkej, zrovna to by to nebude dělat problém, ale myslím sexuálně narážky, než řekneš, seš hezkej. Něco pořádného. To ti připadá jako super. Sexuální narážka. Cítím narážka. Z tebe, že máš tak, kvátko. Tak tuhle mi se mi úplně uspěl, kámo. Dobré, tak pojďme, ukaž se. Jdeme, jdeme. Jdeme na to. Jdem. No, tak stávaj, stávaj. Čau. Promiň, promiň, já se omlouvám. Pohodě, pohodě, není problém. No, ty děláš. Problém. Děkuju. Já tě posadím, hele, pak se taky posadím na tebe. Tak se posaď. Tak. Tak co mi dneska, vy? No dobrý, já jsem skvělé. Nikos, vím, jak se jmenuje, už jasně. Jo, já jsem se ani nepředstavil. Máme to už vyřešený. Mm-hmm. Co dál? Co dál? Co bychom tam jako přidali dneska? No, chodíš ráda do lesa? Do lesa, do lesa. Dlouho jsem tam nebyla. Děláš tam ráda věci, jako různý. Dělám tam ráda různé věci, jakoby takový. Já chodím třeba rád do lesa, na první rande klidně. Na první rande? No. Tak to nezvládneme dneska? No, to nezvládneme, ale druhý ještě jakž tak. Jsem trošku nesvůj první rande prostě na křesle. To není úplně jako... Co to tričko? I need a hug from a bad bitch. To mi zajímá. Nevadí, můj šálek, ale druhý rande mě vůbec jako nezajímá. Takže les. Se soustředím na to první a zajímá mě to tričko. Mm-hmm. Co, jako proč jsi ho vzal zrovna dneska, jako aby hnedka si věděl, jako, kdo je na tebe napojený vlastně? Tak udělal jsem si takovou rešerši, vlastně, co tady přišlo za holky. Mm-hmm. A vlastně tady není jediná, která by mě dneska neobjela. A tím já jsem si trošku tak jako potvrdil, co jsem si jako myslel. A co to teda v tobě jako... No,
Že nevím, jestli tady najdu jako pravou lásku, víš? Já bych na tebe byla ráda napojená do slova. Já bych na tebe byla napojená jakoby do slova, jako a ráda. Aha, mhm. Je to a jedeme otoč. Můžu si čuhnout, prosím? Co, mě bys taky naplnil? Ukaž, jak velký třeba, jakoby v průměru třeba. Tam po něm v plavkách každý den. To, je to hezky takhle na to jako zrovna koukat. Ký lidi, to znamená, že i vysoký je to tam dole. Prostě big dick energy teďko, víš tak. A je to tady druhá polovina pilotního dílu projektu Se poperte, shoutout Gunpoint. Je u konce. Měli jsme opět dva týmy. Kundosaki a její holky plus Lukas. Na druhé straně Káťa a její kluci. Zvířata a lidi. Opět mohl vyhrát pouze jeden. A i tentokrát to byly holky! Se poperte je u konce. Napište nám do komentáře, jak se vám to líbilo, jestli má vzniknout další díl. A už víme, kdo umí líp balit holky. Kluky, protějšky, jsou to holky, takže s radama za nima. Mayweather with the defense. I don't care what a critic got to say, I got him picking up the pieces. That to me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era.